Chloubo Bruntál je lidmi obdivovaný a odborníky oceňovaný betlém. Na začátku 50. let minulého století na něm začal pracovat staroměstský řezbář Josef Nedomlel. Jeho syn František dnes v jeho díle pokračuje. Původně tohle byly jesle, které vyrobil otec. Betlém tak trochu připomíná živý organismus. Stále se rozrůstá a nikdy tak vlastně nebude úplně hotový. Letos přibylo pár figur. Tady pod tou lipou sedí dědek s babkou. Dědek ten už jenom přemýšlí, jak se připravit na dřevěné pyžamo. Babka ještě plete ponožky. A tady kolem jeslí je vlastně asi 17 figur, které se pohybují tím, že se pootočí k Ježíškovi a zase se narovnají zpátky. Betlém během roku odpočívá uložený v krabicích. Postavit a oživit jej není žádná legrace. Chce to trpělivost a zručnost. Letos mě příprava betlému, stavba dřevěného základu zabrala téměř 14 dní, protože jsem musel dřevěný základ postavit úplně nový, právě protože František Nedomlel vytvořil nový modul, který jsem musel do celého betléma zakomponovat. Stavba betléma je krásná práce, je náročná, těžká, hlavně protože betlém stavím v kostele, ve farním kostele, kde v zimě bývá poměrně hodně krušně. Třeba teď už máme nulu. Bruntálský betlém přitahují děti i dospělé jako magnet. Každoročně se na prohlídku stojí fronty. Pohled na tento betlém mě evokuje už Vánoce. Děkuji všem, co tenhle betlém nachystal, ať už panu Peškemu, či panu Nedomlelovi jako řezbářovi, a budu se těšit, s čím zase pan Nedomlel příští rok obohatí betlém znova. V letošním roce bude možné si betlém prohlédnout ve farním kostele Na Nebevzetí Panny Marie na Žižkově náměstí od 20. prosince do 2. ledna, vždy od 2 do 5 hodin odpoledne. Ladislav Volejníček, RTA, Bruntál.